V letošním posledním díle Vůninových knih jsme si pro vás připravili horor, průvodce, young adult mystery, hororovou mangu, young adult fantasy a román pro ženy. V jejím srdci svět se tříští je mistrovské dílo na pomezí thrilleru a hororu od J.D. Barkera, autora bestsellerové Čtvrté opice a našeho Drákula. A pozor, v knize najdete limitovanou dobrou záložku, která bude výhradně k prvnímu vydání této knihy, nebude samostatně prodejná. Hlavní postavou je Jack, chlapec, jehož po smrti rodičů vychovává tetička Joe. O tomto smutném výročí chodí Jack na hřbitov, kde ve svých 8 letech 8. srpna 1984 potkává 8letou zvláštní Stelu. Z nepochopitelného důvodu je Jack dívkou posedlý, ale znovu se s ní setkává až o rok později, opět 8. srpna. Dívku obestírají záhady a Jack se o ní marně snaží něco dozvědět. Mezitím, daleko odsud, vyrůstá ve výzkumné laboratoři chlapec ve stejném věku, který má schopnost tak děsivou, že ho drží v naprosté izolaci. Průvodce anime filmy je další knihou od tvůrců Ghibliotéky. Tentokrát mají čtenáři možnost prozkoumat svět prostřednictvím 30 klasických anime filmů. Tato ohromující kniha je unikátním pohledem na umění. Je plná fotek z filmů, plakátů a portrétů režisérů. Nabízí poutavou cestu jak pro nováčky, tak i pro skalní fanoušky. Průvodce pokrývá vše od trháků, jako je Akira nebo Ghost in the Shell, až po řadu hlubších řezů a budoucích klasik. Gannibal je nová hororová manga, ve které hlavní roli sehrají kanibalové. Policista Daigo je se svou rodinou přeložen do horské vesnice Kuge, kde je místní obyvatelé přijmou vřele. Jednoho dne je nalezena mrtvá stařena a Daigo se začíná všímat různých nesrovnalostí. Brzy začne mít podezření, že v téhle vesnici žijí kanibalové. V tomto světě platí jisté pravidlo. Prvorozená je trůnu předurčená a druhorozená vlku zaslíbená. Jelikož vám nechci nic vyspoilerovat, tak si dáme opáčko prvního dílu. Rada je dcera druhorozená, což znamená, že má posloužit jako oběť vlkovi z lesa v naději, že ten navrátí světu bohy, které uvěznil. Ukáže se však, že vlk je muž a radina magie je drahocenná schopnost, ne prokletí. V tomto skvěle napsaném pokračování se více zaměříme na radinu milovanou sestru Nej, prvorozenou, trůnu předurčenou. Čeká nás láska, magie i napětí. Vyprávění se silnou atmosférou využívá prvky z různých pohádek a odehrává se v epicky budovaném světě. Test Pufrová už v našem nakladatelství vydala jednu knížku, Propast mezi námi, romantiku. Nyní ji vychází knížka nová. Prokletá mimzí je young adult, ve které se promísí tajemno a mystika. Asi každý slyšel o krvavých čarodějnických procesech v Salemu, ale jen málo kdo zná legendu o čaroději a čarodějnici z New Jersey, kteří roku 1730 utekli do Hillock Woods. 16-letá Amy se spolu se svou matkou stěhuje právě do tohoto maloměsta, aby začali nový život s novou rodinou. Amy dostane nabídku od party youtuberů, kteří chtějí natáčet záhady kolem tajemného domu v lesích. Na čarodějnice nikdy nevěřila, ale možná nadešel čas, aby toto přesvědčení přehodnotila. Jana Poncerová je česká novinářka a spisovatelka, která se při psaní svých románů inspiruje skutečnými událostmi. Když se ručičky na hodinách života zastaví, je třeba posunout je vpřed. Nultá hodina představuje Hedviku, která se vrací do poválečného Československa po 7 letech, které prožila v Londýně a ve vojenské službě v Africe. Hrůzy války a léta odloučení s manželem odcizily a navíc do života vstoupil jiný muž. Hedvika mezitím bezmocně pozoruje, jak v její vlasti jednu totalitu střídá druhá. To bylo pro dnešek všechno a já nebo Karin se na vás budeme těšit u vánočních videí. Tak ahoj!